Počúvajte všetci ľudé, co sa dneska konat bude. Půjdou malí babkovníci po cestě aj po silnici, v celé naší komni. Ať sa každý po dědině uvítat nás chystá, však je jenom raz do roka konec masopusta. Zahrajeme, zaspíváme, všady bude veselo, tak šikovných babkovníků tady ještě nebylo. Jak bývá po starém zvyku, všetci dobře víte, koblihy a trochu čaju jistě připravíte. Parta tranek do košíka všady rádi přijmeme a také si proti žízni limonády lízneme. Za peníze doprava všetci předem děkujem, že budem tančit zpívat, to vám teďka slibujem. Aby byla po dětině nálada moc veselá, s kakůnom hrát tanci musí ta komenská kapela! Juhu! A tak naši milí zlatí občané a občanky, berte všetci na vědomí, že slavíme fašanky! Aby vám to vydržel, aby vás rodiče v tom podpořili, abyste za pár roků mohli chodit tady s svýma většíma. Budeme! Už se nám to nějak vytrácá, ten zvyk. Ani ty rodiče už to nepodporují, bohužel, takže teď vidím, že mládeže máme dost, tak jenom jich podpořme. Takže pojďte, já vám nechci tam do toho práva, slépky nemáme, tak to já nenechci. Slaniny také ne. Vajíčka nepotřebujeme. Tak to nejde, no. Tak. Takže děkujeme. Tak. A hlavně aj paní učitelka, který to nacvičili. A... Děkuju. Vezme si košíček, květinky, když tak jim tam nabídí květinky, já si vezmu. Vezme si koblížek. Tady je.
Thank you.